No, ne, pojď. Pojď do mnou, pojď ty pejsku. No, ne, dohoň si maminku. Ty jsi šikovnej, viď, Radečku? A že ten ubrousek té pusince, viď? Osme ten ubrousek té pusince, ty číslo. Tak, pojď. Pojď tady k mamce, no. Pojď. A tady ten ubrousek ty čuně, pojď. Fuj. Víš? No. Ahoj. Prcku. Šimry. Tak co? Tak co ty, Sištíku? Práška spinka ještě, viď? Na něho čeká už dobrý obídek, maminka udělala, no. Už na něho čeká dobrý obídek, viď? Tak co ty? Tam se směje někdo v televizi, viď? Nějaký šílenec, jo? Nějaký šílenec se tam směje, že jo? No. Jo, ježišmarja. Tak jo, tak mamka pak musí taky nahrát brášku, jo? Taky pak musíme nahrát brášku, ty, sičáko. Tak, no to víš, že jo, zapéruj si pořádně. Tak, ojej, pápa, mámo, no. Tak jo, tak paráďulko, ahoj, jsi slintale.